Společnost EY za podpory hejtmana Jihomoravského kraje Jana Grolicha a ve spolupráci s inovační agenturou JIC vyhlásila vítěze soutěže EY podnikatel roku 2021 Jihomoravského kraje. Předávání proběhlo v krásných prostorách kreativního hubu Kunst v centru Brna. Jak dlouho má tady tato soutěž tradici? Je to celosvětová soutěž. Začala v roku 1986 ve Spojených státech amerických. V České republice pořádáme letos 22. ročník a na Jižní Moravě se vyhlašuje vítěz 17 let. Porota, kde jsou bývalí vítězové v soutěži, takže rozhoduje nezávislá porota o těch, kdo vyhraje, nemusí udělit v každém kraji ten titul EY podnikatel roku. Pokud se porota domnívá, že tam není dostatečně silná podnikatelská osobnost, tak v tom kraji titul nevyhlásí. Ale to se na Jižní Moravě od začátku, co zde vyhlašujeme, nikdy nestalo. Vždycky tady skvělý podnikatel byl. Co získá takový podnikatel roku, kromě té ceny? Jak jste vlastně předtím říkala, tak to po krajských vyhlášeních je potom vyhlášení celostátní, kde tedy je vítěz EY podnikatel roku České republiky a ten kromě prestiže a úcty a mediální pozornosti získá možnost reprezentovat Českou republiku na celosvětovém finále. To se letos, doufám, bude opět konat fyzicky v Monte Carlu. Má příležitost setkat se s dalšími 50 vítězi z celého světa, vytvářet tam nějaký podnikatelskou síť a samo o sobě ta účast je obrovským zážitkem. A ještě bych dodala, že vlastně vítězství v soutěži je většinou obrovskou pochvalou pro zaměstnance firmy. Je to důležitý signál pro investory třeba a rovněž pro dodavatele a případně zákazníky. Prostě ta firma, která vyhraje, tak je jasné, že je nejlepší v republice v tom daném roku. Letošního laureáta opět vybrala nezávislá porota, která ocenila jeho více jak 30leté podnikatelské aktivity a neustálý progresivní vývoj ve vysoce konkurenčním oboru moderních technologií. Právě Jihomoravský kraj patří co do počtu celonárodních i technologických vítězů soutěže k nejúspěšnějším v historii soutěže EY podnikatel roku. Podnikatel roku, proč jste se rozhodl podpořit tuhle tuto soutěž? Tak já si myslím, že toto je opravdu kvalitní soutěž a my tady na Jižní Moravě máme opravdu kvalitní soutěžitele, soutěžící a měli jsme několik celostátních výherců, tak já doufám, že i letos tam budeme mít želízko v ohni a myslím si, že prostě potřeba ty dobré podnikatele, kteří fungují opravdu skvěle, tak prostě podpořit. Jaké firmy se hlavně ucházely o tento titul? Tak já jsem rád, že naše Jihomoravské inovační centrum má možnost nominovat ty soutěžící a letos z devíti soutěžících šest právě bylo nominovaných odsud a já jsem velice rád, že právě s tím naším Jihomoravským inovačním centrem tyto firmy spolupracují a každý rok se v té soutěži ukazuje, že jsou opravdu kvalitní a že ta spolupráce má smysl. A myslíte si teda, že se mají další podnikatele přihlásit do dalšího ročníku? Rozhodně, já si myslím, že opravdu je vidět, že Jižní Morava má co nabídnout a myslím si, že je to dobrý odrazový můstek a potvrzení toho, že opravdu ty firmy fungují kvalitně a dostanou trošku takový rozhled a náhled do jiných odvětví a myslím si, že pro ně to prostě smysl má. Prestižní ocenění bylo stejně jako loni uděleno v technologickém oboru. Putuje do rukou Martina Cíglera ze společnosti Solitea. Ta se zabývá vývojem programů pro vnitrofiremní procesy, pro široké spektrum společností, od živnostníků přes národní korporace a koncerny až po státní správu. Kromě Česka a Slovenska působí také v Rakousku či balkánských zemích a její roční obrat přesahuje 2 miliardy korun. Tato firma vyvinula systémy jako e-recept, e-doklad nebo dotykačka. Stal se podnikatelem roku 2021, jak se cítíte? No tak já si myslím, že určitě dobře, ne, cítím se určitě s pokorou, jo, protože je potřeba si říct, že jedna věc je to vyhrát, jo, ale druhá věc je, že zatím je obrovská spousta práce mojich kolegů ve firmě. Já tady můžu mít jakékoliv vize, ale vždycky to je prostě o tom, že jsem měl hrozný léta štěstí na lidi kolem sebe. Takže tohle to ocenění není moje ocenění, to je ocenění celé společnosti. Přihlásili jste se sami do soutěže nebo vás někdo nominoval? Jak to bylo? Já dělám mentora v Jihomoravské inovační agentuře, což
společně nějakým způsobem jednak nabíjí energii, jednak jsem rád, že můžu ty dlouholeté zkušenosti předat začínajícím podnikatelům a právě jít s ně přihlásit do této soutěže. Takže tímto jim děkuju. Výsledky národního finále a jméno vítěze soutěže EY Podnikatel roku 2021 České republiky budou vyhlášeni 1. března 2022. Vítěz z České republiky se zúčastní celosvětového finále v červnu 2022 a bude bojovat spolu s ostatními národními vítězi z 54 zemí světa o titul EY Světový podnikatel roku.